Ahojte, milí avatáři a hrdinové. Jmenuji se Eva Fousová, jsem výtvarnice a tvořivá duše. A touhle cestou bych vás moc ráda požádala o splnění svého snu a tím je autíčko Artcar. Nedávno jsem udělala zásadní rozhodnutí, že odejdu z práce a naplno se začnu věnovat svému poslání a tím je malování, kreslení deštníků a vůbec tvořivost. Autíčko Artcar pro mě představuje takovou pojízdnou galerii radosti a štěstí, která bude jezdit po Čechách, časem možná i v zahraničí a bude rozvážet a ukazovat moje díla, moji tvorbu. Zároveň bude nabízet lidem, aby si vyzkoušeli něco namalovat nebo něco vytvořit, udělat si svoje tričko, vytvořit si razítko a popovídat si se mnou nebo se prostě jenom inspirovat. A věřím tomu, že to moje přání a ta moje vize je tak silná, že už i vesmír mi poslal nabídku. A to je autíčko od kamaráda Renault Thalia za 45 tisíc. Proto se na vás teď obracím s prosbou, protože jsem si nenašetřila peníze. Tak jestli byste mi pomohli splnit tenhle ten můj sen, budu moc ráda za každý váš dar. Děkuju.